Spíš než plíce světa si myslím, že nám tak trochu hoří prdel. The Amazon is burning. Plastic waste is threatening to choke the oceans and destroy marine life. Temperatures were more than 40 degrees above average, leading to an estimated 2 billion tons of ice loss. Čau lidi, vítám vás u nového videa, tentokrát z trochu jiného soudku. A to sice ze soudku, který se na sociálních sítích v poslední době docela řeší, respektive v mý sociální bublině se teda rozhodně řeší. A to je téma hoří nám prales, a.k.a. hoří nám plíce světa. Spíš než plíce světa si myslím, že nám tak trochu hoří prdel. Hoří nám prdel, protože to není o tom, že nám hoří prales, který produkuje 20% veškerého kyslíku na Zemi, ale taky nám umírá oceán, který produkuje víc než 50% všeho kyslíku na Zemi. Přibývá lidí, kteří jsou těžce nemocní a tak dále a tak dále. A vůbec mi nepřijde, že by se o tomto tématu tak nějak jako mluvilo. Já když si teď v aktuální chvíli 23. srpna v 16.49 otevřel tady 11 zpravodajských serverů, včetně Seznamu, iDnesu, CNN, BBC, Guardianu, New York Times, Bloombergu, Novinky a tak dále a tak dále. A jenom bohužel na dvou z nich se dočtu o tom, že někde něco hoří. Kdybych měl jmenovat nebo kdybych měl pochválit, tak je to BBC a je to Guardian. Což mě vlastně docela mrzí, protože když před půl rokem hořel s prominutím debilní kostel, tak se o tom psalo všude, vybírali se miliardy eur na to, aby se s tím něco udělalo, aby se udělalo něco s čím? S tím, co bylo vybudované v minulosti, co už prostě bylo. Místo toho, aby se dneska prostě všichni sebrali a nějakým způsobem dali tyhle ty obrovské firmy a obrovské společnosti a vlády ruce dohromady, hlavy dohromady a udělali něco s tím, co teprve bude, protože si myslím, že tohleto, co se zrovna děje, víc, daleko víc sahá na naší budoucnost, než to, že někde schořel nějaký kostel. Ale bohužel se o tom nikde nepíše a tímhletím videem bych vlastně chtěl jenom tak nějak vlastně pomoct k tomu, aby se o tom dozvědělo víc lidí. Protože já věřím tomu, že ať už je to ten prales nebo ten oceán, ta příroda, oni to nějak ustojí a příroda si vždycky asi poradila. Nevím, jestli tady si s tím poradíme my, když se o tom nikdo nedozví. Já si myslím, že lidi jsou dost chytrý na to, aby jsme s tím něco udělali, aby jsme vymysleli různé věci, které jako nám můžou fakt pomoct výrazně. A už se vlastně i takové věci dějou, nebo už to lidi vymýšlejí, ale pořád zpravodajské servery, obrovské nadnárodní společnosti a tak nechtějí zkrátka dál rozšiřovat tuhle tu myšlenku, nebo to téma. A potom ještě jako tady panuje takový ten názor, že ale jsem jako, co já s tím udělám, že jo, co s tím jeden s tím nic neudělá, no tak za tenhle ten názor já bych trhal hlavu s prominutím. Nezachráníme, jako neříkám, že tady tímhle s tím zachráníme svět, nezachráníme ho tím, že to tady budeme sdílet a za týden nebo za dva týdny tady zase opět budeme všichni špůlit rty a vystrkovat prdele. Nezachráníme ho tím, že přestaneme jíst maso, jako teďko všichni vegani hlásají. Nezachráníme ho tím, že sebereme všechny plasty na pláži nebo že budeme třídit do posledního kousku plastu. Nezachráníme ho tím, že budeme volit jiný lidi, protože my ani k těm volbám nejdem. My vlastně jako ani nechceme si přijmout to, že třeba maso by se, já nevím, mohlo omezit. Nemusí se s ním nutně přestat. Stejně tak si momentálně lidi radši zabalají rohlíky do toho plastového pytlíku, než aby si to hodili do nějaký síťky. Takže nemyslím si, že by na tohle to byl jednoduchý návod, jaký vlastně jako tady všichni sdílej, co se s tím dá dělat a nedá dělat. Spíš si myslím, že je to o tom, aby jsme tak nějak šli tomu naproti, dělali ty malý kroky a začali hlavně sami u sebe. A vůbec se o to téma tak trochu zajímali, takže to je to, co tímhletím videem sleduju. Chtěl bych, aby se to dostalo dál a k více lidem. Chtěl bych vám tady doporučit dole do popisku nějaký zajímavý třeba zdroje, nějaký zajímavý dokumenty, který si myslím, že rozhodně stojí za to se na to podívat. Že je to i celkem skvěle zpracovaný, je to i docela jako dobře vizuálně zpracovaný, takže se vám to třeba bude líbit a myslím si, že to stojí za ten čas. Dozvíte se víc o tom, co se vlastně třeba té planety děje, co bychom mohli udělat pro to, aby na tom byla líp. A třeba nám jednoho dne bude dobře a třeba se vlastně nebudeme muset bát, do jaký budoucnosti se budou rodit naše děti. To je jasné pro dnešek všechno, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.